Stříbrné medaile si z krumlovského vodáckého maratonu o víkendu přivezl tým složený z profesionálních hasičů z Jihlavské stanice. V kategorii rafty byly lepší už jen jejich kolegové z Českého Krumlova, ti nejvyšší příčku obsazují pravidelně. Na třetím místě letos skončil tým z Maďarska. Pro jihlavský tým to není první úspěch v závodu z Rožmberku nad Vltavou do Krumlova, který je tradičním zakončením vodácké sezóny. Místo na bedně dokázali vybojovat i v předchozích letech. Za 5 let měl být splacen 50-milionový úvěr, který si Nové Město vzalo na podporu financování výstavby městských lázní. Lepší hospodaření města ale umožnilo snížit výši úvěru na 40 milionů korun a zkrátit dobu splácení na 4 roky. Náklady ve výši 100 milionů korun na výstavbu lázní měly být uhrazeny z poloviny úvěrem a z druhé půly z fondu rezerv a rozvoje. Do velkomeziříčského Jupiter klubu minulý pátek lákalo vystoupení travesty skupiny Screamers. Diváci si užili širokou škálu kostýmů, vystoupení hvězd české i světové hudební scény, nápaditá taneční čísla i vtipné scénky. Screamers se zábavnou reví účinkují už 20 let. Nyní se vrátili se zbrusu novým programem Velký flám. Já vás teď můžu přivítat na výstavě Vysočiny v Bohdalově. Je to už 24. ročník tradiční chovatelské výstavy. Na naší výstavě, jak už bylo řečeno, je to výstava tradičně takhle velká. Je to v prostorách Domu kultury a můžou naši návštěvníci vidět 1400 králíků různých plemen, ať už jsou to velká plemena až po zakrslá. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.